Dobrý den, televizní diváci. Vítejte u 49. vydání Vimperského zpravodajství. I dnes jsme si pro vás připravili zajímavé informace z našeho města. Přeji všem divákům příjemné sledování našich zpráv. Vláda České republiky rozvolnila od čtvrtka 3. prosince některá nařízení vydaná v souvislosti se šířením nákazy COVID-19. Informace k opatřením vlády si pro vás připravila starostka města Jaroslava Martanová. Vážení televizní diváci, tento týden se nám vrátili děti do základních škol, celý první stupeň usedl znovu do školních lavic. Přejme si, aby děti nám vydržely ve škole co nejdále a po vánočních prázdninách se tam mohly vrátit už všechny ročníky. Určitě to dětem chybí a tak, jak říkají, stýská se jim po kamarádech. Od dnešního dne rovněž jsou otevřeny malé obchody, restaurace, cukrárny a kavárny. Takže věřím, že i lidé, kteří chodili na takovou tu malou společenskou událost, že si poseděli s přáteli, dali si pivo nebo si zašli na zákusek do kavárny či cukrárny, takže to znovu obnoví. Samozřejmě bude všechno záviset na nás, na všech, jak se budeme chovat, jaká budeme dodržovat opatření, ale i věřím, že tuto záležitost zvládneme a že to bude ku prospěchu nás všech. Tento týden máme první adventní týden, který je od rozsvícení vánočního stromu a protože se nemohly konat vánoční trhy a ani je nebudeme zavádět, rozhodli jsme se, že by bylo dobré vám oživit alespoň adventní neděli tím, že pokud půjdete na procházku do parku nebo na náměstí, tak v parku bude malé občerstvení, kde si budete moct koupit pití a něco případně do ruky sebou na cestu a když přijdete na náměstí, tak já věřím, že i místní podnikatelé ve službách, jako je cukrárna, kavárna, si zváží, zda by neotevřeli. Já myslím, že by to bylo dobré zprostření pro vás i pro ně. Taktéž při kolečku v městě máme další cukrárny cestou nebo kavárny. Je to doba, kdy budeme chodit do obchodů, určitě se někteří z nás vypraví do větších nákupních center, do větších měst, ale všechno opět to máme v rukou my, jakým způsobem se budeme chovat. Tento týden se otevírají také od dnešního dne veškeré služby, které souvisí s kadeřnictví, kosmetika, pedikura, manikura. Jsou to služby potřebné. Minulý týden ve čtvrtek jsme měli jakou mimořádnou událost v našem městě. My jsme na dálku prostřednictvím videohovoru popřáli naší stoleté občance paní Marie Kortusové z Pravětína. Je to úžasný věk a já si myslím, že i v této době, která je nelehká, když vidíme rozářenou tvář stoleté ženy s úsměvem a s humorem, tak to vždycky zahřeje u srdce. Takže ještě touhle cestou, milá paní Kortusová, vám přejeme všechno nejlepší, pevné zdraví, stále vaší veselou mysl, ať se vám daří a budeme se těšit, že s vámi oslavíme určitě minimálně 101. narozeniny. V sobotu 28. listopadu proběhlo rozsvícení vánočního stromu na Vimperském náměstí. Díky vládním opatřením se v letošním roce rozsvítil strom bez přítomnosti veřejnosti. Ta měla možnost sledovat tuto slavnostní chvíli online prostřednictvím informačních kanálů města. Milé děti, vážení spoluobčané a diváci u vašich přijímačů. Jsme společně s vámi zde na Vimperském náměstí, které se vám snažíme zprostředkovat pomocí techniky, abychom společně si užili tuto výjimečnou chvíli a rozsvítili vánoční strom. Chtěli jsme alespoň touto možností vám zprostředkovat tuto slavnostní chvíli a rozsvítit společně s vámi vánoční strom na dálku. Neumožňuje nám to současná situace, abychom se zde potkali, ale já věřím, že alespoň tuto chvíli si všichni společně užijeme tak, že budeme radosti a budeme mít z toho štěstí. Jistě o Vánocích chceme být všichni obdarováni. Někdo hmotně, někdo duchovně, ale být obdarováni vztahy. Je to největší bohatství.
vztahy lásky s našimi bližními. A i to nám Vánoce připomínají, že Bůh nás chce obdarovat vztahem, kdy přichází mezi nás, abychom mohli být s ním. A tak vám všem přeji, abychom letošní advent prožili jako dobu radostnou, požehnanou, abychom nejenom vstoupili do Vánoc, ale abychom také byli naplněni radostí a nadějí pro každý den našeho života, abychom se jednou dočkali nejenom návratu do normálu, ale abychom se dočkali nových zážitků, nových vztahů, nové radosti v našich rodinách, v našem městě, v naší společnosti. Přeji vám požehnaný adventní čas a radostné Vánoce. Vánoční stromeček zavoněl v pokoji, maminka u stolu jablíčko rozkrojí. A když ho rozkrojí, uvidí hvězdičku, co byla schovaná v červeném jablíčku. Městského kulturního střediska Vimperk je od 28. listopadu připravená dřevěná zvonička přání se schránkou na andělskou poštu. Napište svá přání, vložte do obálky se zpáteční adresou a známkou a následně hoďte do této schránky. Čas máte až do 13. prosince. Poté budou všechna přání odnesena do nebe. Milé děti, vážení spoluobčané, dámy a pánové, pan farář tady mluvil o adventu, o době očekávání, co přijde. Přijdou Vánoce, ten nejkrásnější čas, který se každý rok opakuje, ale nikoho z nás neomrzí. Vám, milé děti, přeju, abyste pod stromečkem našli všechny dárky, které si přejete. Aby ty Vánoce byly šťastné a radostné a hlavně vám přeju, abychom se dočkali toho, že se svými kamarády budete moci ven, sportovat, dovádět a radovat se. Dámy a pánové, vážení spoluobčané, vám přeju všem, abychom všichni měli víru, naději a lásku. Měli jsme víru v to, že se vše zlepší a vrátíme se k normálnímu životu, kterého si budeme víc vážit. Přeji nám všem, abychom měli naději. Naději to, že jsme lidé rozumní a že dokážeme všechno zvládnout. A přeji vám, aby naše srdce byla naplněna láskou. Láskou ke svým druhým, ke svým blízkým. Tento rok jsme to ukázali. Ukázali jsme to, že si umíme pomáhat, že dokážeme ponad pomocnou ruku. Protože láska je to, co rozesmívá naše tváře, naše duše, ale také nám zkrášluje náš společný život. Užijte si svátků vánoční v klidu, v míru a radosti. Pokud budete moct být se svými blízkými, učiňte tak. Nikdo nevíme tu dobu, kterou budeme moct s nimi trávit. A pokud to tak nebude, alespoň je pozdravte prostřednictvím dnešních vymožeností. Užijte si svátky vánoční. Stromečku, rozsvíť se. Co tváří rozzáří, vánoční strom do tmy svítí nám. Co tváří rozzáří, komu radost udělá. Co tváří rozzáří, vánoční den už se blíží k nám. Co tváří rozzáří, aby nikdo nebyl sám. Na pondělí 7. prosince svolává starostka města Jaroslava Martanová 20. zasedání zastupitelstva města Vimperk. Jednání bude zahájeno v 15 hodin a 30 minut kontrolou usnesení zastupitelstva a rady města. Poté jsou na programu majetkoprávní záležitosti. V těch se budou zastupitelé zabývat odkoupením areálu společnosti SAK a odkoupením pohledávky společnosti E.ON Distribuce vůči společnosti Kovář Trade Company. Projednán bude také prodej pozemku v katastrálním území Křesánov a žádost o poskytnutí příspěvku na vybudování veřejného osvětlení v lokalitě Za vrchem.
Mezi další body jednání patří návrh smlouvy o závazku veřejné služby v přepravě cestujících veřejnou linkovou dopravou k zajištění městské autobusové dopravy ve Vimperku a návrh ceny pro vodné a stočné na rok 2021. Následují finanční záležitosti, mezi které patří návrh rozpočtových opatření, pověření Rady města Vimperk provádět rozpočtová opatření v závěru roku 2020 a přehled rozpočtových opatření schválených Radou města Vimperk. Na programu jednání je dále žádost o poskytnutí finančního příspěvku na zřízení vlastní studny a návrh obecně závazné vyhlášky města Vimperk o místním poplatku za provoz systému shromažďování, sběru, přepravy, třídění, využívání a odstraňování komunálních odpadů. Zastupitelé budou projednávat také návrhy nového znění zřizovacích listin pro příspěvkové organizace města a návrhovou část strategického plánu města Vimperk na roky 2021 až 2030. Mezi poslední body tohoto jednání patří schválení podání žádosti o dotaci na akci Vimperk, rekonstrukce ulice 1. máje, různé a diskuze. Před zahájením jednání zastupitelstva je připraven od 15 hodin pravidelný prostor pro náměty, otázky a odpovědi občanům města. Mezi tradiční předvánoční akce, pořádané v našem městě, patří Vimperské peklo. I to ovšem muselo v letošním roce zavřít pro veřejnost své brány. Několik čertů se ale ve sklepení staré radnice usadilo a pozvalo nás na návštěvu. Při našem natáčení je dokonce navštívil andílek se smutnou zprávou. Hele, já nechci mít. Hodím to na ní, ta se bojí pavoučku. Bojím. To je masivé. Lucifer to nedá. Už aby přišli nějaký zlobivý děti, aby jsme je mohli zase postrašit. Na to se taky těším. Minule se tu jeden chlapeček očůral strachy. Jo, to byla psina, ale nejlepší jsou ty malí děti, co brečí už ve dveřích. Už aby bylo 5. prosince. Slyšíte? Něco cinká. Že by nějaký zlobivý děti? Honem, honem, na místa. A tváří se děsivě. Dobrý večer, nesu vám novinu. Letos žádný děti nepřijdou. Je to zákaz z těch nejvyšších míst. Co je to za blbost? Jaký zákaz? Blbl. Je to prý letos v Ostraví. No to se na to žerce celý rok těší a teď tohle. Nedá se nic dělat. Aspoň si uklidíte ten svůj nepořádek, tak se tu mějte. Fuj, zas Lucifer. Co budeme dělat? No co, uděláme to postavu. Vezmeme si pytle a půjdeme za dětma domů. A tím hodnem na pokusnou ven za okno. A na zlobiváky si počkáme za dveřma. Jú, to se těším. Před čerty se nikdo doma neschová. A vy se taky těšte. Blul. Tradiční adventní benefiční koncert Veroniky Špíglové a skupiny Naboso Band proběhne v letošním roce bez přítomnosti veřejnosti. Sledovat jej bude možné pouze online, a to v sobotu 12. prosince od 19 hodin. Milí hudební příznivci, dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji pozvala na náš v pořadí již 5. takový jubilejní benefiční koncert, který pro vás připravuji se svou kapelou Naboso a za podpory Městského kulturního střediska a města Vimperk na 12. prosince. Koncert proběhne od 19 hodin a vzhledem k současné koronavirové situaci bohužel neproběhne tak, jak jsme zvyklí na život tady v prostorách Městského kulturního střediska, ale pokusíme se vám zprostředkovat jeho živou online podobu. Koncert budete moci sledovat buď to na Facebooku, pokud ho máte, a to na facebookové stránce naší kapely Naboso Band, případně na Facebooku Kultura Vimperk, informační středisko
Česko Vimperk a nebo Facebook televizního studia Epigon. Pokud Facebook nemáte, tak budete moci náš koncert shlédnout také na webu naší kapely www.nabosoband.cz a případně také přímo na kabelové televizi. Jak už jsem řekla, koncert bude benefiční, tak jak to máme ve zvyku, a tak bych vám ráda řekla, na co bychom rádi použili výtěžek z koncertu. Peníze bychom rádi využili na podporu dvou institucí, domácího hospicu svatého Jakuba v Prachaticích, který se věnuje podpoře umírajících a jejich rodinám přímo v domácím prostředí. A druhou část peněz bychom potom rádi věnovali Centru na rovinu, což je organizace, která se dlouhodobě věnuje rozvojové pomoci v africké Keni. Peníze na Centrum na rovinu budou potom použity na chod lékařské kliniky na ostrově Rusinga na Viktoriině jezeře. Online vstupenky, jejichž nákupem právě tyto dobročinné účely podpoříte, můžete zakoupit na webu www.kulturavimperk.cz a tam si můžete zvolit vlastně i výši příspěvku 100, 200, 300 nebo 500 korun. Ty vstupenky, online vstupenky můžete zakupovat už nyní a nebo potom i v průběhu koncertu. Držte nám palce, aby se nám podařilo koncert zrealizovat a dotáhnout do zdárného konce. Já moc doufám, že se nám podaří tím koncertem vám přinést trošku radosti, pohody, trošku vánoční atmosféry do téhle hodně zvláštní doby a doufám, že společně s vámi se nám podaří udělat takový malý předvánoční dobrý skutek. Takže moc díky, za celou kapelu vás moc zdravím, přeju hodně zdraví a co nejpříjemnější, nejpohodovější adventní čas a hezké Vánoce. 49. vydání Vimperského zpravodajství je již u konce. Všechny reportáže jsme vyčerpali. Jsme rádi, že jste si nás pustili. Těšíme se na vás opět za týden.